jsme blind definition. A co tady vlastně děláme na Černém mostě ve tmě? Už je docela pozdě. Já půjdu domů asi. OK. Už je pozdě. Ale nicméně, než se to stane, tak vás chceme pozvat na akci Stop Zevlink 9. ročník. 19. září 2015, tuším, je to tak. Je to sobota. Je to sobota. A na té akci se bude dít spousta věcí, budou tady workshopy, bude tady pole dancing, bude tady spousta muziky, dobrýho jídla. To jsme pobrali minule, jo. A rádi bychom vás sem pozvali. Určitě doražte, protože to bude největší akce, tyhle. V Praze v podstatě skatey, všechno, co chcete, tyhle jídlo. A tvrdý rap. Přesně tak. Přejte. 19. září 2015, Černý most. Čus. Díky, čau.